Kováčiková. Brian Natural Sport Club. Poslední finalistka kategorie nižších modelek, respektive kategorie sport model. Tak jak jsem konstatoval v úvodu této finálové disciplíny, děvčata, to jedné potvrzují, mám tím na mysli, že v kategorii sport model se zpravidla jedná o mnohem stišnější a dynamičtější promenádu, než je to, dejme tomu, v kategorii bikinek, což je...